bože. Co? Co, co? Ten bordel. Jaký bordel? Prosím tě, uklid si to tady a hned a vem si na to buldozer. Jo, prosím tě, ale nepůjčovala jsi ty moje náušnice, takový ty stříbrný s kamínkama? Ne jo. Ne, ty jsou moje tyhle ty. Fakt ne. Fakt ne, nevím. To je divný. Ne, já že je nemůžu najít, víš? To je hnus. I víte hnus. A vím, no. Jsem prase, no. Jsem prase. Jsem hledala? No, to by bylo. Teda zatím. Later. Pane bože, já už se na to nemůžu koukat. Ty se válíš a ty to nikdy nedoděláš. Teď už to skoro mám, pane bože. Co? Já ti pomůžu. A rovno to tady celý uklidím. Počkej, cože? Jakože ty to uklidíš? Mhm. Můj pokoj, že uklidíš tady ty věci? Jo. Ne, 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 to je v pohodě. Já už to mám, neboj se, já už to dodělám. Půj. Práce, kterou musíš dělat, je vysávat. A to prostě nedáváš. Ani to. Fakt ti to nejde. A few moments later. Prosím tě, ale nepůjčovala jsi ty moje náušnice, takový ty stříbrný s kamínkama? Takže je nemůžu najít, víš? Jo.